Dnes začínáme v automobilce Tatra Trucks. Minulý týden při slavnostním představení renovovaného speciálu Ostrý 2, který jako první tatrovácký vůz absolvoval dakarskou rally, jsme požádali o rozhovor i generálního ředitele Radka Strouhala. Otázky se týkaly aktuální situace v automobilce. Jaké plány má tedy podnik pro letošní rok? Tak my plán zatím plníme, daří se nám v podstatě plnit si to, co jsme si vytyčili. Máme vyrobených přes 600 vozidel a v letošním roce míříme na 1700. Tak výrobní artikly jsou jasně dané, je to pořád nákladní vozidlo Tatra, máme v několik řad, ať je to řada 158 Fenix, která je určena pro civilní sektor a takový ten komerční trh běžný, nebo potom 815, která je určena spíše pro speciální aplikace, jak pro hasiče, tak třeba pro armádu. Daří se nám v civilním sektoru, daří se nám nabírat nové dealery, ať už třeba ze sítě DAFu nebo jiné. A díky tomu pronikáme na trhy, kde jsme dříve nebyli, například do Německa, do Nizozemí. Chystáme se zkusit proniknout na francouzský trh. My zatím prioritně investujeme do výroby, dovnitř, to znamená do strojního vybavení. Ty haly zatím spíš jenom udržujeme, ale máme v plánu investovat 1,5 miliardy do rekonstrukce celého areálu. Plánujeme, že bychom začali ty investice realizovat na začátku příštího roku a doufáme, že do 2 let budeme mít všechno hotovo. V loni Tatra vyrobila 1326 vozidel. V roce 2015 automobilka dosáhla čistého zisku 390 milionů korun, o třetinu vyššího než v roce 2014 a tržeb 3,7 miliardy korun. Nyní má 1350 zaměstnanců a hledá další. Nám se na personální stýce daří celkem dobře, protože máme obrovskou výhodu, že máme finální produkt. Jako který chlap nebo i spousta žen by ráda nadělala Tatrovky, je to krásné auto a na tohle to lákáme naše zaměstnance. Zároveň samozřejmě nabízíme poměrně slušné podmínky. V našem regionu si myslím, že patříme na standardně platícím zaměstnavatelům. A jak jsem říkal, máme zajímavou práci. Dakarský speciál, který byl renovován do původní podoby z roku 1985, má být jedním ze základních kamenů sbírky vystavené v novém muzeu, které by mělo do 2 let vzniknout v rekonstruovaném objektu staré slévárny. Dotace je schválená, investorem do muzea jako takového bude Moravskoslezský kraj a my jsme zainvestovali v podstatě do přípravy stavby, do přípravy projektové dokumentace, kterou teďka právě dokončujeme, budeme předávat kraj k tomu, aby mohli soutěžit generálního dodavatele. A já pevně věřím, že během 2 let by se nám mohlo podařit muzeum postavit. Aktuálně je nejvýznamnější událostí mezinárodní Tatra Veterán Rally a 120. výročí zahájení výroby automobilů Tatra Trucks je hlavním partnerem akce. Pro tuto příležitost Tatra vytvořila speciální limitovanou edici vozidel Tatra Fenix Euro 6 Prezident. Na trh dodá symbolicky 120 kusů. Přiznám se, že jsme nečekali takhle dobrou odezvu, jaká na to vozidlo je. Je to dané i tím, že je to něco specifického, unikátního a samozřejmě je to obrovské lákadlo, jak už pro malé živnostníky, kteří mají 1-2 Tatry a jezdí sem sami, tak potom pro velké firmy, kteří tímhletím specificky odmění v podstatě ty nejlepší řidiče, které se tím trošičku zavážou. Vyrobili jsme jich zatím 33. Máme v plánu výroby 120 a teďka vlastně v létě by měla následovat dávka zhruba 60 kusů, které budeme vyrábět, protože těch 33 už je víceméně rozebraných. My se zatím držíme pořád té 120 a chtěli bychom se to udržet, protože si myslím, že jakoby by to byl takový trošičku podvod na ty zákazníky, kteří si to koupili s tím, že to bude limitovaná edice. Nechali jsme k tomu vyrobit i takový zajímavý dárek hodinky Prim, které jsou za označení prezident a každý vlastně, kdo si to auto z těch 120 koupí, tak bude mít z druhé strany číslo. Myslím si, že největší boj bude asi o 7, protože to bude číslovaný 007.